Ještě jedno jaro tedy. No dobrá, ale naposledy. Nějak přetrpím to do podzimu, už ale prosím, žádnou zimu. Václav Jiráček v dnešním čtení tě mění. Václavovi Jiráčkovi díky jemným rysům prorokovali dlouhou kariéru pohádkových princů. Osud tomu chtěl ale jinak a do cesty mu začal přihrávat velmi zajímavé role. Díky nim například ví, jak masírovat srdce, jezdit na koni, jak hrát squash nebo se potápět. Stejně tak mohl nahlédnout do pocitů heparinového vraha nebo křehkého zbojníka Jánošíka. Jeho role už známe, ale jakou roli hrají v jeho životě knihy, se dozvíte ve čtení tě mění. Václave, jak to máte se čtením? Se čtením? No tak já nečtu moc, skoro... Dá se říct, že vůbec. A kuchařský čas, aspoň, nebo něco. Kuchařský, veganský. Veganský, no, to ráda slyším. To mám po tátovi, který teda nečte veganský, ale bývalý kuchař, tak ten má rád kuchařský. Tak, takže jsem normálně trefila teda hřebíček. Tak trefila okamžitě, až bychom se o tom předtím bavili. A jinak, když se knížce dostanu, tak vlastně cítím, že to je až taková jako lidská potřeba. Že si říkám, tohle mi chybělo, tenhle svět. Nedávno jsem se o to s někým bavil, ale je to vlastně totálně nenahraditelný médium. Vytvořit si vlastně svůj vlastní svět, do kterého vám nikdo a nic nemůže zasahovat, že jo? No možná, že tak, no. A je to vlastně, není to ani to, když se člověk kouká na divadlo, na film, nebo přemýšlí, nebo dělá úplně cokoliv jiného. Já bych to dal opravdu do těch širších potřeb člověka a ani elektroknížky vlastně nezničily jakoby ty bichle, které máme. Takže jste pořád radši, když máte knížku jako opravdu ten objekt. Jo, jo, jo. Jo, takže čtečka u vás asi úplně nepochodí. Čtečka ne, ale je to jako dobrý, ale nemám. A ta kniha, která vám nějak ovlivnila život, nebo která vás hodně zasáhla? No, tak samozřejmě nevím, no, tak když pominu jako takový ty obecní žvásty, jako že to je, nebo žvásty, to mi napadá, jako, to, tak určitě Bible mi to ovlivňuje, pak diář a... Děláš asi hodně. A když se budu bavit o opravdu zážitcích, tak ta, nevím, ta jedna z prvních, když jsem o tom přemýšlel, jak jsem vlastně si udělal nějaký obraz o sobě a bylo to tady na Veliké řece od Štorcha, tak to jsem byl malej a to mě teda jako, že jsem tady vyrůstal, že jsem si vlastně představoval tu Prahu a ty kopce jako bez těch budov a podobně, tak to bylo takový moje jako něco, co mě vzalo jakoby do tohohle světa. A posléze přes takový jako mládí v hajzlu od Payna, to jsem jako hltal. Tak to je nezapomenutelné, to je jasné. Tak u toho jsem úplně jako prostě s ním žil a smál jsem se a všechno a takový to. To vlastně jakoby později jsem čet od Michala Gibbona Úžasná dobrodružství Cavaliera a Kleje, tak to bylo pro mě jako takový něco jako přibližně podobný zážitek jako s tím mládí v hajzlu. A no, pak to byly samozřejmě knížky, jako byl třeba Žízení po životě od Evinga, která mě jakoby přivedla hodně ke Gogovi, já jsem i maloval, takže vlastně jsem to, ten způsob takového toho romantického malíře měl blízko. A no a pak už to byly Býtníci, Kerouac, Podzemníci hlavně mě bavili a vlastně Ferlinghetti, Ona, který vlastně už nevím, co to je, ale je to už taková jako takřka báseň, kde to všechno plyne, tak mě vlastně přivedli už do takového světa, kde ten jazyk může mít formu a nemusí a nemusí si to vysvětlovat. Taková úplně už totální jako krásná, moderná a samozřejmě taky romantický jako životy těch Býtníků a podobně. No. A to, co třímáte v ruce, je? To, co třímám v ruce, je jedna z mála knížek, kterou jako mám doma a dostal jsem k narozeninám. A tahle je proč tady? Tahle je tady, protože je za A jako ji teď čtu a začal jsem ji číst, jsem opravdu úplně na začátku a vždycky jsem chtěl jako do toho nějakým způsobem proniknout a tohle to dal dohromady tým lidí vlastně na sklonku života Junga. Tam je totiž jeden novinář, který jsem dělal rozhovor a mě ho pak oslovili, že teda povede tu knihu, že to jí bude číst a on se divil, proč to má být on, John Freeman, že vlastně se v tom tolik nevyzná a oni řekli, no když se v tom vyznáš ty, tak to pochopí už kdokoliv na celém světě. Jasně. Podobný intelektuální nevědecké úrovni. Takže vlastně já jako herec jsem rád za tu knihu, že ji dali dohromady pro mě, abych to nějakým způsobem pochopil, na čím oni celý život pracovali.
ať už jako Jung nebo celý ten tým lidí, který měl okolo sebe, a hodně s tím polemizuju. Je to hodně o snech, aha, o výkladech snů a hodně vnitřně s tím polemizuju a nesouhlasím, takže, takže jsem se v dialogu, s tou, jo, jsem v dialogu, což je velká drzost samozřejmě, ode mě, ale jiný už nebudu. No ale tak já myslím, že o tom to je, že jo, ten Jung je vlastně o tom, abyste polemizoval sám se sebou, že jo, a ty sny jsou vždycky jenom výklad toho, té vaší mysli, to nemůže vám nikdo vyprávět výklad vašeho snu, samozřejmě, jako může, ono, ale... Tento proces je asi ve vědě i v umění jako nekonečný, ono se to vždycky povede a pak co dál a vlastně, aha, i ty vědci můžou dojít k něčemu, co vlastně ví sami, že to teda úplně, že to je součást možná nějaký pravdy. No. Hmm. Takže je to takhle... Jeden malinký střípeček, to je obrovské pravdy. I když přečteme Bibli, tak Boha nepochopíme.